Takže čau ahoj, zdravím vás u dalšího traktor vlogu. Tentokrát takovýho speciálnějšího, hodně speciálnějšího, napadlo mě, že bych napsal kolegům youtuberům, nebo vlogařům, nebo jak to budem nazývat. Celý rok se de facto podporujeme, zdravíme se ve videích, povídáme si, píšeme si s některýma na Facebooku a tak dál. Tak mě napadlo udělat video takový hodně speciální, což za chvilku uvidíte sami. Zúčastnili se de facto skoro všichni farm vlogeři, traktor vlogeři, agrovlogeři. Takže se na to pojďte teďkom s náma podívat a určitě video dokoukejte do konce. Jinak teďkom v krátkosti, ještě než začne mluvit první kolega, tak bych vám chtěl poděkovat, že jste sledovali naše traktor vlogy, ať už traktor vlogy nebo bagr vlogy, to už je jedno. Jsem fakt rád, že naskočilo takových odběrů, že vás to zajímá, že se vám to líbí, že nás odebíráte a vidíte takovej náš celoroční život v tom zemědělství. No, máme tady nový traktor, že jo, za tenhle rok. Jste viděli vlastně starý traktor, tu John Deere 6230, tady 95. Takže viděli jste toho poměrně dost. Ale už to nebudu nějak protahovat. Ještě jednou vám děkuju a pojďte se podívat na prvního. Takže zatím a uvidíme se na konci videa. Lidičky, já vás zdravím u speciálního dílu. Velké poděkování patří klukům, kteří to vymysleli. Mé jméno je Lorenz CZ a chtěl bych vám popřát všechno nejlepší do nového roku. Veselé Vánoce, hodně sdílení, odběrů a palcu nahoru. A já se na vás těším u dalšího videa, takže se mějte a předávám slovo někomu jinému. Takže zdarec. Takže zdar. Já jsem Tomáš z kanálu Toma32HD a tímhle videem bych vám všem chtěl popřát klidný svátky bohatýho Ježíška. Vole, ne že jste zlobili, tak doufám, že něco dostanete pořádný. Třeba můj merch, kde je hodnej. Hodně štěstí do nového roku, příjemného Silvestra a ty vole, on chce, abych natočil 3 minuty, já mám to tady za půl minuty zbouchlý, co já mám ještě říct, ty vole, Ondro, vole, vidíš, vole, stačí aj minuta a mám všechno řeklý, vole, nějak si to sestříhej, je mi to jedno jak. Každopádně veselý Vánoce a šťastný nový rok. Zdar. Čau, chtěl bych poděkovat všem vlogerům, kteří se s náma zapojili do tohoto společného videa. A já slibuju, že příští rok natočím nějaké video z téhleté krásky a tady z traktor bagru, takže se budete mít na co těšit. Když jste toho zatím moc neviděli, tak máte důvod o to víc se těšit. No, já bych vám chtěl taky popřát vše nej do nového roku a předám slovo Alešovi, ten vám poví taky něco. Takže zatím čau. Takže já děkuju za slovo od Jendy, který teda už vám něco řekl o té svý tvorbě. Vlastně, že jo, co natáčel ty bagr vlogy, co natáčel vlastně to vrtání. Řekl vám v podstatě ve stručnosti asi něco, jako co by pro vás chtěl natočit, co natočil a tak. Ve finále něco už vám řekl i na začátku Ondra. Na úvodu toho videa vlastně, že jo, jak probíhal ten náš rok, vlastně všechny možné práce, ke kterým jsme se mi dostali, tak vlastně jsme pro vás se snažili nějakým způsobem natočit, jo. Některý videa jsme teda se snažili natočit, nakonec jsme je nevydali, protože nebyly tak jakoby povedený. Některý byly teda převážně i z mý strany, jo, což jsme třeba vyhrnovali hnůj v prasečáku, tak tam bylo špatný světlo. Jo, pak zase na jámě, co se rozhrnovala senáš, jo. No prostě neklaplo to, tak se budeme snažit tyhle ty videa zase doplnit v té sezóně další, co vlastně nás teď čeká. Pokud zase, že jo, stroje vydržej, tak uvidíte zase ve finále tyhle stroje, které jste viděli teď ke konci, že jo. Ondra už říkal nový traktor, že dostal, takže uvidíte převážně toho tady Dieči. Pokud se podaří Merlo rozhejbat, tak uvidíte i Merlo, do toho nějaký ty zetorky. Takže
určitě se těšte na další sezónu, já to nebudu prodlužovat. Každopádně díky téhle komunitě zemědělský, která teda drží pospolu, hlavně teda tyhle vlogeři, ať už to jsou farm vlogeři, traktor vlogeři, agro vlogeři, já nevím přesně, že jo, ty vlogy z práce různě, no prostě ty vlogy, abych se do toho nezamotal, tak vlastně celá ta komunita těch zemědělců drží pospolu, ať už my, co pro vás tohle ty videa natáčíme, tak vlastně i vy, co nás sledujete, protože nesledujete jenom jeden kanál, sledujete nás určitě víc, že jo, a ve finále snažíme se předávat si ty zkušenosti a zážitky z té práce vlastně mezi náma k vám a tak podobně, takže jsem rád, že ta komunita drží pospolu, děkuju vám, že nás sledujete, že podporujete naši tvorbu, nejenom naši, ale vlastně všech našich kolegů, co to pro vás natáčej, a pro tenhle rok vlastně se s váma loučím, uvidíme se v dalším roce a já předám slovo dalšímu kolegovi, takže čau. Tak, já se taky přijímám ke kolegům, takže vám přeju krásný Vánoce, ať to všechno přežijete ve zdraví. Hlavně se nebožerte, jo. Nepřežijím to s chlastem, hlavně trávte s rodinou i v této nelehké době, jakož nás všechno zakázali. Tak hlavně buďte s rodinou a do toho nového roku hlavně zdravíčko, ať ten další rok 2021 ať je lepší. A ať se vám všem daří, ať jste úspěšný. A už je, sledujte naše videa, protože v další rok se budou dít ještě lepší věci, než se děli tento rok, i když to bylo teda tou pandemií trošku zkomplikované. Ale myslím si, že rok 2021 bude snad už zase v normálu, jako vždycky. Takže ještě jednou šťastný, veselý, ať najdete hodně dárku pod stromečkem a šťastný nový rok. Vám přeju já, Spina ze 4HD a budu se s vámi těšit u nových fanlogů v roce 2021. A určitě se máte na to těšit, protože připravuju další věci, takže doufám, že to bude stát za to. Takže jak se říká u mýho fadlogu, u dalšího fadlogu se měj a zdar! Cík mistře, ten kdo mě ještě nezná, tak na sociálních sítích se prezentuji jako Lukas Agro a než přejdu věci, tak bych zprvu chtěl poděkovat klukům z Traktor Cups video, díky kterým tohle video mohlo vzniknout a já mohu být jeho součástí. Díky kluci. Myslím si, že kolegové přede mnou už vám toho popřáli dost, tak to vemu trošku z jiného soudku. V první řadě bych chtěl poděkovat všem kolegům, kteří tvoří zemědělská videa. A je jedno, jestli tvoří vlogy, nebo natáčí z pohledu řidiče, nebo létají s dronem, nebo běhají po poli. Jsem rád, že díky platformě YouTube a nebo sociálních sítích můžeme předávat naše zkušenosti, zážitky nebo jenom videa pro zábavu vám a vy na naše videa koukáte. Určitě vám za to patří velký dík, protože vy všichni tvoříte tu komunitu, bez vás by to nemělo smysl. Jsem rád, že naše videa mnohdy mohou pomoct mladším divákům, kteří sice ještě nemohou například pracovat v zemědělství nebo jezdit se stroji, ale díky těmto videím si mohou rozšířit obzory, popřípadě pokud se vám líbí pouze zemědělská videa, zemědělské stroje, tak je to super. Myslím si, že díky všem videím, které jsou tvořeny na YouTube, si aspoň široká veřejnost dokáže představit, co všechno se na těch polích děje a že to není jenom pěstování řepky na našich polích, jak slyšíme všude v novinách. Že si dokáže každý udělat svůj vlastní obrázek o tom, jak zemědělství funguje a pokaždý si tam dokáže najít to, co ho baví, to, co ho naplňuje, popřípadě se vzdělá v tom, co ještě nezná. Pomalu, ale jistě nám končí sezona 2020, blíží se nám pomalu Vánoce, Silvestr už klepe na dveře. Určitě budu rád, když i nadále budete sledovat ostatní mé kolegy, popřípadě mě. Každým měsícem, dnem i hodinou se zlepšujeme a zlepšujeme se, aby jsme pro vás dokázali natočit co nejlepší obsah a vy z něho měli co nejkvalitnější zážitek. O svátkách si myslím, že bychom všichni měli na chvilku zpomalit. Zastavte se na chvíli a popřemýšlejte o tom, co můžete udělat, abyste se stali lepším člověkem, co můžete udělat proto, abyste se mohli zdokonalit v tom, co vás baví. Pokud možno ujasněte si svoje priority, co v životě chcete dosáhnout, jaký jsou vaše cíle
a určitě pro to udělejte maximum. Vždycky se všechno nedá stihnout hnedkon a chce to trošičku času a píle. Když nepolevíte a půjdete si za tím svým cílem, tak ho vždycky dosáhnete. Chtěl bych vám popřát veselé Vánoce, šťastný nový rok. Užijte si tento volný čas se svými přáteli, kamarády, rodinou. Chtěl bych vám popřát hodně zdaru do toho příštího roku 2021. Určitě si doma odpočiňte, neservěte si břicho, ať někomu nevystřelíte knoflíkem v oko. Pořádně si na ty svátky odpočiňte, ať druhý rok nejste servaný a jste ready. A mně už nezbývá nic jiného než říct, mějte se krásně a čauky čau pane. Čauky čau. Takže ahoj lidi, já jsem Agro TV a zdravím vás u tohohle videa. Sedíme v New Hollandu T620, 120 koní. Kluci tady vozí balíky, jak jsem se přišel podívat. Jinak neřídím normálně, sedím tady u spolujezdce, ale o tom to video nebude. Já ho točím z jiného důvodu a to je ten, že bych vám chtěl popřát všechno nejlepší, hodně zdraví do nového roku, nějaký to předsevzetí si dejte a hlavně ať se vám všechno vyplní, co si budete přát. Máme takový ten vánoční čas, tak hlavně ať Ježíšek dobře naježí a si ať donese to, co si budete přát, nebo když bych se měl ohlídnout za tímhle rokem, jakože bude konec roku, tak bych měl udělat nějaký ohlédnutí, tak já jsem s tímhle rokem 2020 docela spokojený, protože začalo se tady v Česku objevovat nový styl videí, co jsou tady ty vlogy. Není to tady na špatný úrovni, co bych řekl, jsou tady dobrý tady vlogeři, jako byly tady nějaký světlý stránky, nějaký stinný stránky mého kanálu, určitě bylo něco dobrýho, něco špatného. Prostě bych chtěl poděkovat za to, že jste se mnou vydrželi a že jste mě podpořili i v tomhletom vlogování. Určitě se chystají nový videa, ještě nějaký mají vycházet, všechno uvidíte. Ještě bych jednou poděkoval, že jste se mnou a podporujete mě v tom. A u dalšího videa či vlogu, ahoj. Takže tímto ještě zdravíme jednoho našeho kolegu, který se bohužel ze zdravotních důvodů nemohl zúčastnit této vánoční zdravice. Je to agrofotografie, který pro vás točí vlastně vlogy z práce. A fakt je mu to líto, mrzí ho to, že fakt ze zdravotních důvodů nemohl tu svoji zdravici pro vás natočit, takže tímto my ho zdravíme a má vlastně svoji část u nás taky ve videu. Jsem rád, že jste koukli na tohle speciální video. Jsem rád, že se nám to znova podařilo zrealizovat, budu opakovat nás všechny tři. A přejeme vám krásné svátky, hodně dárků pod stromečkem. Děkujem znova všem vlogerům, kteří se na tomhle podíleli. A na Silvestra se moc neopijte. Co jsem chtěl říct já? Do Silvestra. Sorry, tak pokračuj. Takže na Silvestra se moc neopijte, hlavně s mírou to oslavte, jestli to tady bude moc oslavovat v této době, ale aspoň trochu v rodinném kruhu, takže si to užijte a buďte s námi příští rok. A teď nejlepší vloger. Jedem. Nepřežeňte to ani s cukrovým, jo? Už všichni víme, jak nás budou bolet břicha. Děkujeme a budeme děkovat. Takže šťastný nový rok. Mějte se. Ahoj. Čau. To bylo docela.